Zdravím všechny diváky a divačky u nového videa na mém kanále. Vítám vás u dalšího dílu série Úspěchy a neřesti našich panovníků, kde se dozvíte i to, co vám dějepise běžně neřeknou. Dle pověsti Svatopluk na smrtelné posteli si pozval svoje tři syny a přikázal jim zlomit tři svázané pruty. To se ani jednomu nepodařilo, ale když každý dostal jeden prut, ten všichni zlomili. Otec jim řekl, že pokud budou držet pospolu, jako ty pruty, tak říši udrží. Ale pokud si bude každý dělat, co chce, tak říše zanikne. A co bratři udělali? Svého tatínka neposlechli a taky to tak dopadlo. A tato pověst je z části pravdivá. Proč části? Protože jsou doloženi pouze dva bratři. Svatopluk druhý a Mojmír druhý. Údajný třetí Preclav není tak skutečně doložen. Takže Mojmír druhý se stal velkomoravským knížetem, zatímco brácha spravoval Nitru. Mojmír to během vládnutí už od začátku neměl lehké. Musel řešit nájezdy Franků, se kterými se navíc spojil jeho nespokojený bratr Svatopluk. Jednou ho Mojmír i uvěznil, ale jeho spojenci ho dostali ven. Dále se odtrhují jednotlivá území od Moravy, včetně Čech, které prý nechtějí snášet velký tlak od Moravanů a požádali samotné Franky o pomoc. A aby toho nebylo málo, na Moravu se blížily nájezdy kočovných Maďarů. A vlastně to všechno začalo jedním incidentem. Vraždou maďarského náčelníka Kusala a jeho družiny, kteří přijali pozvání a dorazili na hostinu. Obě strany, Moravané a Maďaři, se tak navzájem vyprovokovali a setkali se na dnešním Slovensku. Avšak moravské vojsko bylo poraženo a Mojmír druhý s velkou pravděpodobností zabit v bitvě. Jelikož další informace už o něm nemáme. Frankové snažící se sjednat pořádek se skočovníky utkali u dnešní Bratislavy 4. července 907. Jinak to je dnešní datum, pokud byste to nevěděli, ale i oni byli poraženi. Velkomoravská říše právě zanikla. A s ním i rod Mojmírovců, po kterých na náš český knížecí stolec usedli Přemyslovci, kteří vládli dlouhých 400 let a přispěli k vzestupu našeho malého českého státu. Právě jste viděli první sérii Úspěchy a neřesti našich panovníků, ale tohle je teprve rozehřívací kolo. Tam se jenom mezi sebou zrazovali. Počkejte, až budeme probírat Přemyslovce, to bude teprve ta pravá jízda. Běžně budou vraždy příbuzných, tahanice o trůn, někdy až podivné sňatky a mnoho dalšího. Těšte se! Jinak pár informací ohledně aktivity kanálu. V červenci a srpnu neočekávejte velké vydávání videí. Možná se dočkáte pár let's playů, ale ne klasických videí jako top 5, Guinnessovy rekordy a tak dále. Je to z důvodu, že pracuji na velkém projektu a byl bych rád, kdyby byl už na začátku podzimu hotový. Vím, možná jste zklamaní, ale bude to pokračování série, o kterou si už hodně dlouho žádáte. A to se vyplatí! Takže přeji vám krásné letní prázdniny, doufám, že jste spokojení se svým vysvědčením, pokud ne, nic si z toho nedělejte a hlavně dělejte to, co vás baví. Takže zatím se mějte a ahoj!